Ahoj všichni a vítejte u mého dalšího videa a dneska tady máme po delší době sketch. Asi hodně z vás ví, že mám Twitter a že tam občas přispívám svýma problémkama a že si tam buď na něco stěžuju, nebo naopak, že mám z něčeho radost, tak to tam vždycky napíšu. Pokud mě ještě nesledujete, tak můžete tady a takhle se tam jmenuji Anna Šulcová, tak mi určitě dejte follow, pokud chcete číst tady tyhle ty moje každodenní výlevy srdíčka. O tom vlastně dnešní video bude prostě takový tweety v realitě. A prosím, dokoukejte ho až do konce, protože na konci pro vás mám ještě jednu takovou docela důležitou informaci. Užijte si video a vidíme se na konci. Čus! Tak co, Aničko, píšete dneska něco a umíš to? Já nevím, mami. No tak, a mám pro tebe po škole přijet, jako vždycky, anebo... Přijeď. Máš nějaký plán, nebo co dneska jako máš odpoledne? Nevím. Ačko, ty se mnou ale vůbec nemluvíš, co ti mám jako napsat SMS-ku, abys mi odpověděla, nebo co tady jako? Prosím tě, já jsem teďka v salonu a už vybírám ty šaty, jak máme totiž ten ples, že jo, v tomhle. Já vím, že si to takové za 4 měsíce, ale myslím si, že ty prostě šaty budou pryč, já jsem se vybrala a ty prostě strašně krásný. No a potom make-up, to je jako, to je taky věc, prostě já nevím, já si nehovím dělat make-up tak, aby jako vypršel celý den. No takže všechno se potřebuji zeptat, ale ty šaty jsou úplně boží, a nebože, jsou fakt úplně, ha, tak se těším, já se tak těším. Hele, tak já až si něco vyberu, tak ti zavolám a dám vědět, jak jsem na tom. Tak se měj, tak ahoj. Ahoj, ahoj. Ježišmarja, ti s tím nadělají. Jako řešit to půl roku dopředu mi přijde fakt úplně ujetý. Viděla jsi to včera cesty na Instagram? Tak hele, já přijedu v sobotu třeba kolem nějak 10, jo? Počítám s tím, už se na tebe těším. A mamka teda nebude doma? Ne, nebude. A na koho se mám jako těšit? Oh shit! Oh shit! Hele lidi, já jdu s tím Filipem dneska na rande. What? Ty jsi klukem? Jako z masa a kostí, jako fakt kluk. Reálnou osobou? Ty jdeš na rande, jo? Na rande. Annie, něco si ujasníme. To, že projíždíš Tinder, neznamená, že jdeš na rande. Ani a tobě nevadí, že ten Filip šel s tou Bárou do toho kina? Ne, víš co, mě už to nebaví, prostě dělat, že mi to nevadí, jasně, že mi to sere a sere mě to jakože fakt hodně. Jako co mám dělat, že jo, prostě já nechápu, proč bere do kina nějakou kámošku, mě tam nevíme, jak je rok dlouhej. Já nevím, já ani neznám, víš co, já nevím vůbec, kdo to je, nebo jako co s tím má dělat, prostě ne, jako nebaví mě dělat, že mi to je jedno. Vadí mi to a vadí mi to hodně. Tohle fakt nepochopím jako. Já prostě za ní přijdu a řeknu jí, že to je kráva a že prostě tam se nikdo nechce, tak ať si dá odchod. To prostě, všichni se jí bojí, ale já prostě, ne, já za ní přijdu, řeknu jí to na rovinu tak, jak to je. Told you that she was pregnant. Ah. Enjoy. Well, pechni kurčina. Tak já doufám, že se vám video líbilo, že jste se ho užili a že jste se v něm možná někdo našel. A teď k té informaci. Určitě víte, že loni jsem byla na YouTuberingu a bylo to boží.
Fakt jsem si to strašně užila a letos se zúčastním YouTuberingu taky. Budu v Praze 28.4. a v Brně 5.5. A pokud chcete, tak určitě přijďte, fakt já se na to strašně těším už od loňska. A taky pokud chcete, tak si můžete koupit vstupenky přeze mě, do popisku vám dám odkaz, na to kliknete, je to taková moje mikrosite a tam si dáte vstupenky, jakože chcete přeze mě, takže jo, snad jste to pochopili. To by bylo všechno, moc se těším na vás na YouTuberingu a taky u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!